Takže zdravím vás. A teď dnes ukážeme vám, jak se udělá instantní Big Shock, takže budeme potřebovat, kde je ten tady. Big Shock toho, budeme potřebovat Big Shock, tyhle hroznový cukr, vodu se skleničkou a ten Big Shock hroznový cukr hodíme dovnitř a nějakou dobu počkáme. Takže my teď zrychlíme, jak se to rozpouští tady už. A teď přišly zamorky. A teď je čas na ochutnávku, takže budeme to ochutnat. To je voda. Tak, instantní Big Shock nám nevyšel, takže pro více instantních receptů dejte odběr.